Tak, ahoj, já vás vítám tady na těch perličkách, moje jméno je Honza. A tady ty perličky u mě, u technické analýzy, budou o dvou megaperlách. Jsou to perly sedmi moří, dva grafy, nic jiného není potřeba vědět. Máme tady kryptoměnový svět a zástupce Bitcoinu, mám tady svět kapitálových trhů, finančního světa, ekonomických velmocí a tak dále, máme tady technologický index Nasdaq. Samozřejmě tady ty dva jsou aktuálně velmi důležitý, jsou na ně upnuty plno velkých institucí, kteří sledují tady ty dva grafy a my si samozřejmě řekneme i proč a vrhneme se na to. Prvně analýza Bitcoinu, kde intuitivně očekávám nějaký long setup. Kdybych se měl aktuálně z pohledu nějakého věžce říct, kam Bitcoin půjde, tak bych řekl, že půjde zpátky na hladinu 6800 dolarů. Minimálně určitě se dostane na point of control 6400 a bude chtít hitnout tu horní rezistenci 6800. Otázkou je, jestli předtím udělá dumpík a kde bych chtěl vstupovat. Já bych chtěl vstupovat na 6100. Jo, to znamená, tady na 6100 bych chtěl mít vstup. Je to velmi silná rezistence. Bude velmi náročný jí vzít přes limitku, ale pravděpodobně tady limitku dávat budu. A chtěl bych tu úroveň 650-600. Tady odsaď bych chtěl vstupovat do longu. Mám tady nějakou pomyslnou, řekněme lokální trendovku. Samozřejmě není to úplně krásný, ale teď přichází poměrně jakoby důležitá část, která buď Bitcoin se střelí zpátky dolů, a já bych byl velmi rád, aby Bitcoin byl teďka sestřelený na 6100 pade, kde budu kupovat Bitcoin. A pokud teďka půjde nahoru, tak půjde nahoru. A tato oblast bude velmi rezistentní. Samozřejmě máme tady ty lokální rezistence, které je potřeba si zakreslit. Já to tady dotáhnu, aby jsme to všichni viděli. Jo, jsou tady zkrátka i ty lokální supporty rezistence, ale pro nás jsou důležitý 6800 a 6100. Nebo 600 pade. Jo, aby jsme byli tady fakt opravdu přísní, tak můžeme tady spekulovat někde kolem 650. Vidíme, že tam ty levely jsou. Ale chtěl bych ten Bitcoin nakupovat někde tady v těch zónách a spekulovat potom na long. Jo, přece jenom z těch 6-3 už je to poměrně složitý a to, co je velmi důležitý, je, že prostě kryptoměny nemají objemy. Bitcoin nemá objemy a taky tady velká stagnace. A je to poměrně logický, že spekulanti nechtějí prostě tradovat, já nechci tradovat, protože zkrátka ty objemy tam nejsou. Jo, je to poměrně jakoby těžký tam dělat nějaký procenta, pokud má člověk setinu Bitcoinu, tak samozřejmě může na minutovém grafu, ale i na minutovém grafu na BitMEXu ty objemy nejsou, likvidita tam zkrátka není a v momentě potom v zrychlení trhu je to problém. Jak říkám, v tuto chvíli očekávám pocitově, tohle nemá nic společného s technickou analýzou. S technickou analýzou má společného maximálně tady ten support. Tady ta lokální trendovka je čistě subjektivní, jsou tady nějaké rezistence. To znamená support, zvýšená pravděpodobnost odrazu, rezistence, zvýšená pravděpodobnost odrazu směrem dolů, support nahoru. To je jediné, co vám aktuálně můžu říct. A proto bych chtěl zvýšit tu pravděpodobnost právě tím nákupem kolem toho těžkého supportu, který si myslím, že sice byl breaklej, ale v rámci třeba denního grafu nebo týdenního grafu, tak nebyl uzavřený pod tím supportem. Jo, takže já osobně bych chtěl v tuto chvíli odraz od té pomyslný tady lokální trendovky se střel dolů a pak následně vytažení zpátky na těch 6.8. Samozřejmě 6.8 by bylo super, ale minimálně point of control kolem 6400 dolarů. To je aktuálně můj setup. Pokud se podaří Bitcoinu tady teďka prostřelit tu lokální trendovku na tady tu rezistenci, ale s touhletou silou, pokud tam nepřijde nějaká vedliba, která to rozpumpuje, tak si nemyslím, že dojdeme moc daleko. Ale to jenom, abyste věděli, co aktuálně od toho čekám a toto by byl jediný kloudný vstup, který bych chtěl od Bitcoinu. Jo, někde kolem 6150 dolarů. Tak, to je asi to nejdůležitější teďka z kryptosvěta, protože myslím si, že Bitcoin teďka navazuje nějakou tu nervozitu na těch trzích, kdy altcoiny stagnují, nějaký se pumpne, nějaký se vrátí zpátky. Jeden den minus 3%, druhý den plus 3% a tak tady tím nějakým způsobem to aktuálně chodí. Osobně vidím altcoiny nyní tak v takovém tom lehkém plusu, nějakým mini hypeu, ale ty objemy, které tam denně jsou opravdu tragický a já věřím, že Bakkt s DXkem by to mohli trošku rozpohybovat, ale věřím, že to jaro mohlo být slušnější, ale uvidíme, jak ta restrukturalizace toho trhu bude probíhat. My se teďka dáme druhou důležitou část, kde celý svět aktuálně sleduje dění na kapitálových trzích.
Mám tady technologický nazdak. Plno lidí dává hodně fokus právě na nazdak kvůli vedoucím firmám. Ta jobovka by neměla asi přijít z technologií vzhledem k těm hospodářským výsledkům, které aktuálně byly. Ale myslím si, že banky po tom poučení z roku 2008, jestli se poučili nebo ne, to se stejně dozvíme, až to praskne, pokud to teda praskne. Takže pojďme se podívat na graf. To, co bude strašně důležitý, a to si myslím, že možná ještě nejdůležitější jakoby proces tady v tom, je tady ta červená pinbarová svíčka. Já vám tady vysvětlím, co tady mám aktuálně zakresleno. Mám tady zakreslenou downtrendovku, podle který vlastně měříme teďka dynamiku toho shorttrendu. Mám tady tu spodní čáru, která mi aktuálně říká, že docházelo k divergenci, že medvědi neměli takovou sílu. A tak to bíci vytáhli na point of control. Taky mi to říká to, že v momentě, kdy ten trh začal růst tady odsaď, tak už se tady začíná pomalinku tvořit divergence právě naopak na short. To znamená, cena je tady výše, tady je níže. Commodity Channel Index začíná být výše. Jo, proto se tady tvoří divergence v tom kanálu. A tady ta pinbarová svíčka je poměrně velmi důležitá. Dostaneme se k tomu proč. Ještě bych se chtěl podívat na klesající objemy při tom růstovém trhu. To nikdy neříká nic dobrýho. Tady ta červená svíčka je velmi důležitá, je pinbarová a značí otočení. Jo, navíc, když se podíváte na tu lokální trendovku, my jsme nedokázali uzavřít dneska na dní. Jo, což je velmi špatný a já jsem zvědavej, co bude v pondělí za svíčku. Jo, kde denní svíčka skončí, bude to poměrně důležitý den. To, co by mohlo být nepříjemný, by byl inside bar. Nechci teďka vidět žádnou kumulaci na tom trhu. Nechci vidět inside bary. Jo, nechci zkrátka vidět inside bar, věřím, že nebude. Jo, kdyby tady byl inside bar, tak samozřejmě index strachu klesne a dojde ke kumulaci kapitálu a ten může být nepříjemný na základě breakoutu dolů. Zatím tady ta svíčka je velmi ošklivá u mě. A inklinuje k tomu, že by se měli pokračovat dolů. A bude velmi důležitý sledovat opravdu pondělní, úterý ty dvě svíčky. Nezapomínejme, že tady furt je point of control, který je velmi silný a ta cena by ho měla přitahovat. Na druhou stranu, tady máme za sebou taky silný POCčko. A já osobně na otázku, kdyby chtěl aktuálně nakupovat akcie, tak to bude po 6000 dolarů. Jo, to znamená ani tady, ale pod. Ten trh může opravdu tady se projet dolů. Tady ta formace celá bude velmi důležitá. Já jsem to monitoroval celý na 60-minutovém grafu, který si jenom tak v rychlosti nakousneme. Tady byla protnutá ta lokální uptrendovka. Jo, poměrně slušný objemy, nic, žádný terno. Bude teďka velmi důležitý, jak se to bude v pondělí úterý chovat. Jestli ta cena bude chtít nějakým způsobem nahoru jít. Já si myslím, že ano, že se bude chtít trochu vyčistit. Máme tady dva P profily za sebou, což inklinuje něco spíše růstového a tady to bylo spíš jenom jakoby vyčerpání. Ale jsem hodně zvědavý, jestli ten trh opravdu bude chtít tady nahoru. A nebo přijde další sestřel dolů a to už bude podle mě smrtící a půjdeme tím pádem na nový low toho trendu. Pondělí, úterý pro mě budou opravdu zajímavý dny. A i přesto, že VIX klesá, tak je to poměrně důležitá část. Jo, ten trh bude mít nový low tady, protože tady je silný support, opravdu hodně silný support. Možná dokonce nejsilnější support, který nás aktuálně čeká. A samozřejmě ta pravděpodobnost toho shortu tady je. Já jsem připravený do tohohle vlítnout opravdu nemalým kapitálem a zešortovat to tady do těch úrovní, ale potřebuju tady nějaký impuls a zajímavý setup price action. V těchto těch prostorách chci vidět price action a jeden pin bar, jeden inside bar. Protože inside bar mi řekne, že by mohlo tady dojít k breakoutu, k druhému breakoutu a to palivo tam bude. Potřebovali bychom commodity channel index dostat co nejvýš, to znamená, pokud tady ten kanál je aktivní a jakoby těžko říct, jestli opravdu je přesné, já tady dám 240, aby jsme viděli, v jakém procesu to je. Když se na to podíváme, tak samozřejmě vidíme, že 240 to tak být nemá. Jo, na 240, pokud bychom dali tady ten graf, tak to postavíme nějakým tady tím způsobem, třeba cca, nemusíme být úplně přesní. Jo, a tady v tom vidíme, že nás opravdu čeká jakoby důležitý moment.
Jo, bude tady potřeba, aby se to vytáhlo nahoru. Pokud se tady udělá nový high, máme vyhráno. Aspoň na několik týdnů si myslím, že vyhráno. Ale pokud ten pinbar to opravdu dokáže srazit zpátky, zpátky do toho kanálu tady, tak bude zle. A můžeme předpokládat útok minimálně na tenhle ten support, po případě point of control. A já bych tady ten prostor chtěl zobchodovat. Jo, proto budu teďka pečlivě sledovat, co ten trh v těchto těch prostorách udělá. Jestli bude mít sílu ten pinbar vytáhnout nahoru a ten pinbar mohl být jenom korekce swingová do uptrendu, anebo se vrátíme zpátky do kanálu a tam budu časovat tvrdý short selling, protože pravděpodobně přijde. A to je ode mě dneska všechno, já to předávám Míšovi. Teď je to v kryptoměně podle mě i v, na celkovém globálním kapitálovém trhu prostě o dvou grafech, o Bitcoinu a o jakémkoliv zástupce silného indexu, ať už je to S&P 500, německý DAX nebo technologický Nasdaq, je to jedno, stejně je tam vysoká korelace, takže pokud půjde jeden index, půjdou i ostatní. A čekají nás opravdu zajímavý časy. Teďka ta volatilita je samozřejmě přívětivá na měnových párech nebo indexech, ale to se může ze dne na den měnit, může prostě se VIX uklidnit, trhy se uklidní a naopak přijde impuls pro Bitcoin a všechno se protočí. Mě to hrozně fascinuje ten svět, jak prostě jsem schopnej opravdu tou svojí kvalitou přebíhat z těch trhů, jo? Prostě jeden den obchodujeme Nasdaq, druhý den obchodujeme měnový páry, třetí den obchodujeme Bitcoin, čtvrtý den altcoiny a prostě využíváme ten skill k obchodování té volatility. A to si myslím, že je nejdůležitější, se prostě přizpůsobit těm aktuálním podmínkám a aktuálně nám to funguje a doufám, že to vydrží. Jsem hodně zvědavý, čeká nás opravdu teďka měsíc, dva opravdu velmi zajímavý a třeba budeme za 4 měsíce kupovat akcie Apple za 25% cenu, která aktuálně teďka, může se to stát, takže jsem na to hodně zvědavý a těším se na to. Já předávám slovo Míšovi na zprávičky z kryptosvěta. Ahojte všetci, vítam vás v tohto týždňovom vydaní Perliček týždňa. Moje meno je Michael a keďže pracujem v spoločnosti Etheronic ako fundamentálny analista, tak sa vám dnes pokúsim predstaviť niekoľko zaujímavých a najmä aktuálnych fundamentálnych správ zo sveta kryptomien. Začníme technologickým okienkom, kedy sa povenujeme novým produktom známych spoločností. Takže poďme na nový smartfón Exodus One od spoločnosti HTC, ktorý je prvým blockchainovým smartfónom na trhu. Jedná sa o zariadenie, ktoré disponuje operačným systémom Android, ale taktiež aj úplne oddeleným blockchainovým systémom, ktorý poskytuje užívateľom tohto zariadenia zaujímavé funkcie. Je dôležité podotknúť, že v prvom rade sa jedná o veľmi bezpečné a prívetivé prostredie pre kryptomeny. Všetky kľúče, a teda social keys, sa ukladajú v tomto prostredí, aby boli bezpečne uložené a neohrozil ich žiaden hack. V dôsledku bezpečnosti je tento systém aj úplne oddelený od operačného systému Android. Taktiež vývojári mysleli aj na fyzické odcudzenie telefónu, kedy v takomto prípade nám poskytujú tzv. Funkciu Social Key Recovery, ktorá nám dokáže naše kľúče obnoviť. Osobne si myslím, že sa jedná o skvelý produkt, ktorý je zatiaľ len v plienkách, ale som presvedčený o tom, že v jeho vylepšovaní sa bude neustále pokračovať a naozaj sa teším na nové inovácie a možnosti, ktoré nám táto technológia bude schopná priniesť. No a mimochodom, tento smartfón sa dá aktuálne v predpredaji kúpiť za zhruba 0,15 bitcoinu alebo 4,78 etera, čo vlastne predstavuje pomerne bežnú cenu a to je veľmi fajn, vzhľadom na to, že sa jedná o dosť unikátne zariadenie. A ostaňme chvíľku ešte v technológiách a nových produktoch. Máme tu ďalšiu inovatívnu novinku z oblasti hardwareových peňaženiek. Česká spoločnosť Satoshi Labs, ktorá vyrába veľmi obľúbenú hardwareovú kryptopeňaženku Trezor, prichádza s novou revolučnou technológiou výmeny kryptomien priamo v rozhraní vašej peňaženky. Túto funkciu by mal aktuálne ponúkať len model Trezor T a bude fungovať vďaka dvom externým zmenárňam, tzv. Changely, čo je vlastne česká zmenáreň, a ShapeShift, čo je švajčiarska zmenáreň. Podľa môjho názoru sa jedná o skvelú myšlienku, vďaka ktorej sa môže cítiť každý, čo pracuje s kryptomenami, aspoň o niečo komfortnejšie, keďže mu je táto funkcia v podstate schopná jeho prácu do určitej miery uľahčiť. Takže za mňa určite super.
Poďme teraz k veľmi dôležitej správe z tohto týždňa, ktorá sa týka obchodnej platformy BACT, ktorej prevádzkovateľom je dobre známa ICE, a teda Intercontinental Exchange. ICE prevádzkuje veľké množstvo búrz po celom svete, vrátane Európy a Ameriky, čo znamená, že disponuje obrovským množstvom potenciálnych investorov, respektíve kvalifikovaných investorov, ktorí by mohli vstúpiť prostredníctvom BACTu do segmentu krypta. Mimo iného bude BACT regulovaný a možno ho považovať za bezpečné prostredie, ktoré by mohlo byť lákadlom pre vstup inštitucionálnych investorov. No a teraz k samotnej podstate tejto správy. BACT vyhlásil, že bude oficiálne spustený 12. decembra, čo by mohlo znamenať raketový nárast cien. Preto veľmi pozorne sledujte situáciu na trhu a buďte pripravení, pretože osobne si myslím, že sa jedná o jedinečnú príležitosť, a pretože je veľmi pravdepodobné, že pred samotným spustením budeme nakupovať ešte stále veľmi lacno. Ale to je len môj názor. A posledná správa sa týka novo uzavretého partnerstva medzi projektom Stratis a spoločnosťou Microsoft. Poslaním tohto partnerstva je aplikovanie C++ blockchain technológií pre podnikových zákazníkov. Mimo toho, že sa jedná o skvelú správu pre Stratis, keďže v prípade Microsoftu môžeme hovoriť o skutočne prestížnom partnerovi, tak prinesie táto spolupráca Stratisu aj množstvo marketingových a vývojových zdrojov od spoločnosti Microsoft. Osobne si myslím, že takéto partnerstvo môže Stratisu skutočne pomôcť ako v jeho reputácii a popularite, tak aj samotnej kvalite projektu. Takže neostáva mi nič iné ako gratulovať. A to je na dnes všetko, prajem vám pekný zvyšok dňa a počujeme sa opäť budúci týždeň. Čaute!